vítám. Milí rodičové, také vás vítám. A vítá vás tady Lipčické ochotnické divadlo Loď. Takže aby nedošlo k mýlce, my nejsme žádní herci a herečky, ale jsme přesně takový mámy a tátové, jako jsou tady ti vaši. A dnes vám tady budeme vyprávět pohádku. A jestli pak vytušíte, o čem ta pohádka bude. Vy jste tak chytré tady věci, že vy už... Mě tady říkala maminka. No, maminky ty jsou vždycky. Takže když maminka řekne, že dnes bude divadlo o pejskovi a kočičce, tak to je jasný, že maminka měla pravdu. Tak jo, a teď mi pověste, má snad tady někdo z vás doma pejska? Jo. Vy se dokonce už ji umíte hlásit jako ve škole, paráda. A má někdo doma kočičku? Jo, nebo snad dokonce někdo pejska a kočičku. No i kdybyste neměli, tak možná si dovedete představit, jak to tak může vypadat, když takový pejsek a taková kočička spolu doma hospodaří. Co myslíte, když mají svůj domeček, úplně sami tam bydlí a sami se tam o sebe starají. My doufáme, že něco z té pohádky už znáte a že nám dnes budete hodně pomáhat. Tak děti, už to nebudeme prodlužovat. Půjdeme se podívat, jak to tenkrát vypadalo. Inu, to bylo tenkrát, když pejsek a kočička spolu hospodařili. Měli takový malý, pěkný domeček pod lesem. A i tak se jednou stalo, že právě toho dnešního dne, ale teď koukám pejsku, my jsme zapomněli otáčet kalendář. Dnešního dne se stalo, že je to možné. Děti, vy jste tady někdo i větší, že byste věděl, jak se počítá? Jedna, dva, tři. Jož, i vy jste rychlí. Vy jste moc rychlí. Já jsem teprve u šestky. 11, 12, 13. Děti, ty dny běží hrozně rychle, ale i tak to nestíhá. Vy už jste u 15. Já jsem teprve u 11. Březen běží hrozně rychle, ale vy jste i tak jste rychlejší. Ale děti, zastavte se, tušíte. Já to za prvý to nestíhám, pejsek s kočičkou to zapomněli ten kalendář odtrhat. Ale hlavně zastavte se a to nám budou muset napovědět maminky a tatínkové. Tušíte vy někdo, kolikátého dneska je? 19. A pozná někdo, jestli už se blížíme? A to je právě ten dnešní den, kdy pejsek slavil svátek a kočička narozeniny. Takové děti jako vy jste dnes tady se dozvěděli, jaká oslava pejska a kočičku čeká. A říkali si, čím bychom pejska a kočičku překvapili. Děti, víte, co je napadlo? Čím chtěli pejska a kočičku překvapit? Co se dává k narozeninám? Co jim chtěli připravit? Někdo říká dárky, ale slyšela jsem tady i dort. A děti, když vyvaříte dort, z čeho byste udělali takový ten jako dort? Je, vy byste ho udělali z čokolády, to je báječný. A jahodový by byl taky fajn. Ale děti,
Ten by byl dobrý lentilkový. Ale tyhle ty děti, které chtěly překvapit pejska s kočičkou, tak si zrovna hrály na písku. A tak vzali takovou pěknou formičku, bábovičku, pěkně z písku plácali, navrch dali 3 kamínky, takové jako mandličky. A tenhle ten krásný pískový dort pejskovi a kočičce zanesli jako to překvapení k svátku a k narození. Teda pejsku, to je dobrota. Je tady nám někdo sedí na zahrádce? Je. Mňam. Ježiště, to je taková dobrota. Mám teda povedu. Krásně, to je. Mňam, mňam, no výborný dort. Mňam, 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 mňam. Škoda, že pejskové písek nejedí. Takový krásný dort. Kdyby si na něm nějak pochutnal. Je tak víš, stal náramnou chuť na nějaký opravdický dort. Ale musel by být opravdický, povídá. No to se ví, pejsku, já jsem taky dostala chuť na takový opravdický dort. Víš co, pejsku? Když já mám dneska ty narozeniny a ty ten svátek, my bychom si mohli takový nějaký, ale opravdický dort udělat. Když já ale nevím, jak se takový opravdický dort udělá. To nic není. To je snadné, to já vím. To se do takového dortu dá všecko nejlepší jídlo. Všecko, co jíte nejraději. No a pak je ten dort nejlepší. Se tam takových nejlepších jídel dá 5. No tak je 5x dobrý. A když se jich tam dá 10, tak je 10x dobrý. My si tam takových nejlepších jídel dáme 100 a bude mít 100x dobrý dort. Bezva, pejsku, pojďme si takový dort udělat. Tak děti, a já doufám, že teď přišel náš čas a my, že jim pomůžeme. Nedokážeme. Oni taky něco určitě budou znát, pejsek s kočičkou. Ještě znám, že jdete pomáhat mamice a taky třeba zlastěvky. Neboj, neboj. Dobrý. Tak děti, co nejprve bude u maminka, když jdete něco péct? No, ano. Je to, co všichni ukazují na ní. Čokoládu. Tak tam dali mouku. A pak taky je tam potřeba, aby to nebylo tak suché, neprášilo se nějaké mlíčko. Dáme mlíčko. No a samozřejmě, aby nám to těsto pořádně lepilo, tak takový to na Velikonoce, teď to budeme hodně možná i stavit. Jasně, aby nám to těsto trošku dali. Tak a všichni to pořádně promíchali dohromady. Pejsku, já myslím, že dort musí být sladký. Tam je tam trochu malilinko cukru. Malilinko cukru. Jenom trochu, no vy jste. Dobře, trošku. Slaný taky. Slaný, ano. Málo, přiměřeně. A teď tam dáme zavařenku. A nedáváme. To já nerad. Ne, a taky. Tam dáme syreček. Ne, ten já tu zera. Ne, syreček ne.
Děti, ale vy správně říkáte, že ne. Takový syraček, pejsek ho má sice rád, ale tak jako moc, nebo spíš trochu jako teda... Mně se zdá, pejsku, že je ten dort málo mastný. Dáme tam trochu špekových úží. Bavorské, Teďko dáme do trouby, Ještě ne? Ne. Oříšky, no tady musí být, že tady je samý oříšek, ne? Křišovický. No pod vrbou, kde jinde hledat oříšky než pod vrbou. No na ořechovce pod vrbou, všude. Oříšky jsou děti moc dobré, ale já si myslím, že by tam jistě měla přijít paprika, květák. Okurka ne! Ale jo, to máme nejlepší, bude nejlepší. Kosti! Musíme tam přece dát nějaký kosti! Kosti to vždy opět, že kosti, to je kosti. Že by tady měl někde spát. No má kosti tady už. To bude křoupat, ty smutnýma. Ale jistě by tam taky měla přijít nějaká myš. Tu mám zase ty ráda já. Myš jo. A já jsem po jedné díře. Kde ty myši jsou? Tam si potichu, aby mi neutekli. Ani jednu si nechám trošku tom. Ale, a tak ještě jednu dozad. Dobře. Teď to nechceme trouby, do trouby! Až to ne. Několik buštů. Hodně pepřovatý. Ježiš, a to hlavní děti. Šlehaná smetana, no šlehačka. To nesmí do tu chybě. Jasný, tě myším, to je nejlepší. Cibule. A teď bych tam ještě pejsku dala. Ne, ne. Co? Dáme tam čokoládu. To už mě tady děti radí. Výborná. Výborná. Mačku tam dáme taky. Vajíčko. A děti. Taky čokoládu tam nepusovaný vůbec. Dávali všechno možné. Dali tam i. Jako do brambora. A dali tam všechno, co je nejlepší. A děti namíchali tam i, aby to bylo hodně masné. Aby to bylo hodně dobré. Tak, bombonky. A tohle je teda hodně, to jsou zimna, ta už učení škvárky pejsku. A taky hodně voňavo. Hořici. No vidíš, tak to bude dobrý. A děti, kdo máte rád krupicovou kaši? Tak to tam patří taky do důležitě. Všechno, co máme nejradši. Je to bude dobrý do pejsku. No, perličky mají rádi oba. Ale už je to hodně slané i hodně sladké. Ještě to není kyselé, ale to tam dali taky. Zelí. Pejsek není moc nadšené, ale děti.
nedali. Jo, ale ještě co? Ano, málem zapomněla, to jsme jim ještě neporadili. A to je nejlepší do dorm, děti. Jo, je to pravda. Hurá, půjdu do dortu, hurá. Děti, ono to totiž ještě nekončí, dali tam ještě rozjíždě. Tak vejšku národu. No, ale to jediné, co tam děti nedali, i když já se divím, protože mě to tak zavonilo, že bych ho tam hnedka dala. Ale děti, pejskové a kočičky, chleba nejedí, tak to je to jediné, co tam nedali. Ten zbyde na nás. Ano, děti, dali tedy celý dort péci a těšili se na to, až bude upečený. Mezi tím to v troubě bublalo a prskalo a syčelo to, až kvířilo se to. Šla z toho pára, smažilo se to a připalovalo, kypělo a přetékalo to. Děti, šmoudilo to, jako by se pálily staré hadry. Hajsko! Tady, Jožiš, rukavice. Ty pejsku, ten je byt. Já mám na když ty děti pejsku byly tak hodné, že nám dali ten jejich dom, co kdyby my komim donesli nebo přivedli je se na ten náš dom? Co ty na to pozveme, ne? Budem pozvat děti, než ten dort vychladne. Máš klíče? Děti, halo! Pejsek s kočičkou odešli pozvat děti na ten svůj dort, ale pozor, ten byl za tím. Ale jak tak ten dort vychládal, šel kolem jeden zlý pes. Zavonělo mu to do nosu všelijak. Ho, ho, ho! Tady něco chodí. To bude něco na vůzduch. Mami! Si po tom výborném dortu
trochu odpočinout. Mezi tím si na dort vzpomněli pejsek s kočičkou. A tak se vzali za ruce a šli se podívat, jestli už ten dort vychladl. Panečku, je ty... Na tom dortu ani nevíte, co jsme všechno dali. Jemine! Dort je pryč! Pejsku s tím! Někdo nám jej vzal! Chci udělat ten nový! Já to pejsku! Patří ti to! Můž ten dort nechat být, když nebyl tvůj! Pejsku, počem? Mně to snad ani nevadí, že nám ten zlý a ošklivý pes ten dort sněd. Víš, možná kdybychom ho snědli my, tak by pak bolelo bříško nás a měli bychom svátek i narozeniny dočista zkažené. To je pravda. Uděláte si novej! Uděláte si novej! A lepší! Uděláte si novej! A nebude tam hrvný! Ani parky! Když jste tam dali, ale bude tam mouka, vajíc, svátek. Jedna kostka cukru! Doma už jídlu nic nemáme. Všechno jsme dali do toho dortu. Děti, oni už opravdu doma nic neměli. Ale co byste udělali vy jako správné děti, když byste viděli takové smutné, hladové pejska s kočičkou? Ano, správně. Pozvali byste pejska s kočičkou k sobě domů. A tam byste se pořádně společně najedli a pořádně to oslavili. A my dokonce o tom celém našem příběhu známe ještě jednu písničku. Pejska kočička, to je prima partička. Žijí spolu pod lesem a my vás tam zanesem. Hospodaří v domečku, ti se mají pánečku. A když měli nárosky, upekli dort obrovský, dali do něj, co dům dal, nikdo z nich ho nechutnal. A když venku vychládal, někdo jim ho klidně vzal, šel okolo velký pes. Do zahrádky pro něj ves. Ukrát dort je velký hřích, ještě teď ho bolí břich. A tak pejsek s kočičkou mají kliku velikou, že nebolí bříško je, ale toho co děje. Napsal a nakreslil pan Josef Čapek.